Vláda samozřejmě nešetří, jenom o tom mluví a lže, takže utratí těch 42 milionů na to, aby vám vykládala, co všechno pro vás nedělá. No a paní Pekarová Adamová, aby nezůstala pozadu, tak zakládá, dobře poslouchejte, oddělení marketingu a hledá někoho, preferuje specialisty na rychloobrátkové zboží. No představte si, že tady má vzniknout oddělení marketingu, nevím na co. Lidi jich tam jak hadou. Tolik lidí, ne? Kolik to stojí taková celá kancelář a aktivita této paní? Rychloobratkové zboží. No, ale ten největší vtip týdne, paní Pekarová Adamová řekla v rozhovoru. Otázka, jak hodnotíte vašeho ministra zdravotnictví Vlastimila Válka? Dost lidí má o jeho kompetenci a komunikačních schopnostech pochybnosti. A pozor, odpověď, Vlastimil Válek je jeden z nejkompetentnějších ministrů zdravotnictví, které jsme za dekády měli. Dobrý, ne, vtip. Máte penicilin? To je to nejhorší, co jsme měli. Tenhle člověk ohrožuje naše zdraví, úplná katastrofa. Zničil národní boj proti rakovině, reformu psychiatrické péče a tak dále. Člověk, který je závislý na karetních hrách, dělá politiku, místo toho, aby se staral o naše zdravotnictví, aby zařídil, aby jsme měli větší počet lékařů a sestřiček, aby sestřičky měly výsluhu, aby pokračoval našich projektech investic. Nic, nula, nic. Katastrofa.